Vítejte u, aby bylo jasno. Jsme ještě demokratická země, když občané stojí před soudem za své názory a výroky? Nebo za nošení svatojiřské stuhy? Funguje u nás stále justiční mafie? Jak to bylo se šifrovanými telefony, které měl distribuovat bývalý ministr spravedlnosti Němec? Proč vyhořel bývalý nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman v konkurzu na soudce soudního tribunálu v Hágu? A kdo vystřídá možná nejvyššího státního zástupce Igora Stříže? I o tom budeme hovořit. Pozvání do studia přijala zkušená politička a právnička, bývalá nejvyšší státní zástupkyně, bývalá poslankyně za ČSSD, ministryně spravedlnosti ve vládách Jiřího Rusnoka a později Andreje Babiše a také poradkyně prezidenta Miloše Zemana, paní Marie Benešová. Dobrý den. Dobrý den. Paní ministryně, v těchto dnech jsou to 2 roky, co se Fialova vláda ujala svých funkcí. Jak byste hodnotila ty 2 roky? Tak včera to bylo výročí, 17. prosince jsme to předávali, kdy jsem doktoru Blažkovi předávala ministerstvo. Já myslím, že pokud jde o ministerstvo spravedlnosti, tak to bylo klidné předání moci, kde nikdo nějak nevyšiloval, všichni to pojali pragmaticky, takže navíc s Pavlem Blažkem se leta znám, takže to taky nebyl nějaký bolavý proces. No nicméně za ty 2 roky musím konstatovat, že ta vláda úspěchy tedy nemá. A jak to pozoruju mezi lidmi, a já se mezi lidmi teď pohybuji, tak ta vláda je strašlivě nenáviděná a dokonce nenáviděná i voliči, kteří volili tyto strany. Což je teda absurdní. A baví vám se i s jejich voliči a ty jsou těžce zklamáni a nevidí perspektivu. Z vašeho hlediska byste hovořila o klidném předání ministerstva spravedlnosti. Jak si vede pan ministr Blažek? No tak já si myslím, že moc výběru nemá, protože řada zákonů tam byla rozpracovaných, které po nás chtělo GRECO, Evropská unie, takže třeba zákon o lobbingu nebo zákon o oznamovatelích, to všechno bylo připraveno ještě za mě. Mě teda mrzí, že pan premiér Fiala jednou při tiskové konferenci s panem ministrem pro legislativu říkal, že jsme nic takového nepřipravili, ale opak byl pravdou, tady opravdu nemluvil pravdu. A zákon třeba o oznamovatelích byl v parlamentu, prošel tuším až do 2. čtení a pak ho zařízla ODS, protože se jí nelíbil. A teď ho vykostili, přepracovali do ještě jemnější verze, než kterou požadovala EU. A teď byl předložen a teprve prochází. Takže ty zákony jsou v podstatě zadané, ty se musí splnit. Takže v tom doktor Blažek pokračuje. Teď tam mají tuším zákon o státním zastupitelství, který je rovněž zpřísněný, takže se divím, že nedemonstruje milion chvilek. Ale ty už asi demonstrovali jenom proti mně, takže to už je vyjasněné. No a prostě ty zákony jdou nějakým způsobem vpřed, byť vykostěné nebo nějak prostě překlopené. A dá se říct, že žádné výkyvy tam nenastaly. No pan ministr má mnohem méně práce, než jsem měla já, protože to vlastně od začátku bylo rozděleno na 2 ministerstva, to ministerstvo. Já jsem ještě šéfovala i legislativní radu vlády, dneska je na to extra ministr, pan Šolomón, tuším. Ano, za Piráty. Za Piráty, a takže to už je jenom půlka práce a umíte si představit v době covidu, co jsme měli těch opatření, která byla šita doslova přes noc, protože prostě ten covid nepočkal a situace se dramaticky měnila. Takže s tím byla obrovská práce, tomu odpadlo, teď mu odpadnou milosti, které si bude dělat hra, takže jemu ubývá práce a přibývají mu pouze peníze na platu.
Víte, v České republice je taková hodně zvláštní atmosféra. Někteří třeba filozofové tomu říkají soft totalita. O čem hovořím? Tento rok soudili české soudy několik občanů, mediálně známých je několik, nevíme, kolik jich bylo ve skutečnosti, za jejich názory. Soudili je za to, co říkali, za to, co si mysleli. Třeba i za to, že si na sebe vzali nyní v době rusko-ukrajinského konfliktu svatojiřskou stuhu, která je symbolem vítězství Rudé armády nad fašismem. Já jenom připomenu pár jmen. Pan Ladislav Rábl, paní učitelka Bednářová, pan Skála, pan Jakub Jašek. Co říkáte takové rozsudkům, paní ministrině? Ani trochu se mi to nelíbí. Sama jsem to kritizovala. Mnohdy jsem třeba vzkázala přes svoje bývalé kolegy panu Střížovi, že by měl být trošku opatrnější v těch, jak si oni dělají tam různé analýzy a doporučení. Nevím, do jaké míry teda do tohoto nejvyšší státní zastupitelství zasahuje nebo nezasahuje, ale já bych určitě takto nepostupovala být na jeho místě a určitě bych nedávala nějaká doporučení, jak takovéto lidi stíhat, nebo prostě vždycky se zeptám tak jedovatě, kolik máte politických vězňů. A tato otázka hodně teda vždycky rozbouří vody. Mně se to nelíbí a myslím si, že k tomu není důvod, aby demokratická země takhle postupovala. Já se právě u osoby pana Igora Stříže zastavím. Pokud se nemýlím, tak vy jste ho prosazovala do funkce nejvyššího státního zástupce. Jak hodnotíte celkově jeho působení? A já musím v té souvislosti o čem hovoříme, připomenout právě to jeho legendární upozornění po té, co Rusko napadlo Ukrajinu, že v podstatě, a teď to říkám velmi volně, že každý, kdo by chtěl stát na straně Ruska, tak by si měl uvědomit, že je na straně genocidy a že za to můžou hrozit až 3 roky. Tak jak ho hodnotím? V té době nebyla jiná volba. Já jsem pečlivě zvažovala, koho tam dát. Samozřejmě, že jsem měla i doporučení od různých politiků, od premiéra, dokonce od pana prezidenta, ale já jsem rozhodně nechtěla ten úřad politizovat a dávat tam politika. To už by bylo úplně scestné. Takže jsem uvažovala o kariérním státním zástupci, který má vysoké zkušenosti a který je mezi státními zástupci také uznávaný a vůbec v justici uznávaný. Vycházely mi z toho 2 osoby, to byl pan Stříž a pak jsem měla ještě jednoho kandidáta, který byl mladší, jazykově vybavený a který velmi tedy by o tu funkci stál. Nicméně nakonec jsem dala přednost panu Střížovi po pohovoru s různými specialisty a s vrcholovými státními zástupci, jako byla paní Bradáčová, která tehdy u mě byla na takovém pohovoru na ministerstvu a samozřejmě tam byl i vrchní státní zástupce z Olomouce. Paradoxem je, že tam se ty názory rozcházely, ti olomoucký by bývali upřednostnili toho mladšího, byť teda doktor Stříž v Olomouci sloužil, a paní Bradáčová doporučovala jako jediného kandidáta právě Igora Stříže. Samozřejmě, že jsem to probírala i s různými dalšími poradci, třeba na Hradě, protože to je vždycky vysoký post, takže to budí emoce. V podstatě se dá říct, že to pak bylo na mě. Pan premiér měl také trošku jiné představy, ale já jsem nakonec předložila po zralé úvaze návrh na doktora Stříže, a myslím si, že to bylo jediné možné řešení v té době. Doktoru Střížovi bylo vytýkáno, že se angažoval v KSČ, ale to starší ročníky bohužel, s výjimkou několika žen, které znám, tak se angažovali všichni, protože zejména vojákům by to neodpustili, ale on tam byl skutečně pár týdnů v KSČ, nebo byl kandidát, já už si to přesně nepamatuju, ale
Nic význačného, co by bylo negativní, jsem na něj nezaznamenala, že by za ním šlo a že se vydávaly tehdy rozsudky. No tak na ty rozsudky teď poukazoval třeba Senát v rámci ústavních soudců, tak to se týkalo i soudců. A to by jsme za chvíli tu justici vyčistili celou od odborníků. A já se nad tím pozastavuju, protože všichni tyto kandidáti, kteří prošli tím lustračním peklem, a bylo to mnohonásobně lustrované, a procházeli jsme transformací tehdy prokuratury do státního zastupitelství, což byl velice složitý proces. A kdy právě dominantní roli hráli lidi jako paní Marmanová, kteří byli v komisích, tak já si divím, že se k tomu vracíme po tolika letech a znova se to teda tady přetřásá dneska. Protože tehdy jsme museli předkládat různé dokumenty, opravdu pečlivě se to zkoumalo a tak dále. Takže doktor Stříž mi tehdy vycházel jako jediný zkušený kandidát. Pokud jde o justici, tak ta chválila můj počin, protože má skutečně vysoké zkušenosti, je legislativně výborný. A kdyby nebyl tam, kde je, tak se určitě uživí i jako vysoký legislativec. A má velkou autoritu právě v celé justici, což potvrdí každý soudce dneska. Takže takové bylo moje rozhodnutí. No samozřejmě za jeho další činy už pak člověk neručí, jak se chová dál. No ta doba je složitá. A dá se říct, jestli teda trošku podleh nějaké té psychóze, tak málo kdo vydrží. Ty tlaky bývají na toho nejvyššího státního zástupce vysoké. A jako mám proto svým způsobem i pochopení, ale jako v těch klíčových věcech, jako je zahodit demokracii, tak tam bych nepovolil. Dobře, ale paní ministrině, napadlo by vás, že 34 let po revoluci se budete ptát nejvyššího státního zástupce, kolik má politických vězňů? Tak já jsem jedovatá osoba. Ano, ale tímto způsobem naznačuji, že se mi všechny počiny jeho nelíbí. No tak nenapadlo by mi to. Je to smutné a určitě to jako nebudí tady naděje do budoucna. No. Pojďme nyní k novele zákona o státním zastupitelství. Ta přináší mnoho novinek, například, že nejvyšší státní zástupce bude smět být ve funkci pouze 7 let, že to bude muset být člověk, který má 10 let praxi, z toho 6 let bude muset mít praxi na státním zastupitelství, že v té funkci nebude moci působit dál, že to bude jednorázová záležitost. Tato novela zatím prošla první čtení v poslanecké sněmovně a říká se, že by měla být doprojednána v první polovině roku 2024. Ale proč o tom hovořím? Nikdo z nás neví, jak to v té poslanecké sněmovně dopadne, ale v té souvislosti se spekuluje o tom, že by měl být také vyměněn nejvyšší státní zástupce. Já jsem četla v jakémsi relativně zasvěceném článku, tuším v Respektu, že by pana Stříže měla nahradit paní Bradáčová. Tak jak to je? Máte nějaké takové informace? Nebo jsou to jenom novinářské spekulace? Jak to tedy je? No tak v tom Respektu byl takový článek od pana Kundry. To je taková hlásná trouba první. A samozřejmě v justici tyto spekulace už dávno jsou diskutovány, takže na těch chodbách soudů se lecos dozvíte, ale co je na tom pravdy, samozřejmě nevím. To za to nemohu ručit, ale v podstatě ten zákon taky, musím říct, že byl připraven už za mě. Dala jsem ho do vlády, ale vláda ho dál nepustila, tehdy přebyly ty demonstrace. Je paradoxem, že ten zákon místo, aby se zjemnil ve prospěch toho státního zastupitelství, tak se vlastně zpřísňuje. Protože už tam zase jsem zaslechla návrh, že zas ho bude odvolávat vláda a nechtějí tu dvojkolejnost takzvanou, která by se kloubila s tím kárným řízením.
že by jaksi rozhodoval o něm kárný senát Nejvyššího správního soudu. Takže nevíme, jak to dopadne, ale ten zákon dle mého názoru se dokonce zpřísnil. Takže zase se ptám, kde demonstruje dneska Milion Chvilek, protože za mě to byl prostě horor doslova. Přitom ten zákon, to není nic nového, tyto úvahy mají většina zemí, už je dávno splnila, tak nemůže tam sedět nejvyšší státní zástupce celý život, když všechny funkce jsou omezené. Máte tady, prezident má omezený mandát a další prostě členové exekutivy, ministři a tak dále volebním obdobím. Takže je logické, že to je na určitou dobu, že jsme se toho dočkali. Je to svým způsobem i jistota, protože tehdy za mě, když si vláda vzpomněla, tak vás mohla odvolat ze dne na den bez udání důvodů. Takže posiluje to v podstatě i jeho pozici. A těch 7 let, no tak předseda Nejvyššího soudu má 10 let, státní zástupce je pořád řazen pod moc výkonnou, takže tam je trošku rozdíl, soudy jsou nezávislé, mají jinou pozici. Tak těch 7 let bych řekla, že tak odpovídá, ale mě osobně by nevadilo, kdyby to bylo 9 let nebo 6 let. Prostě to je otázka dohody, jak to domluví v poslanecké sněmovně. Takže tady si myslím, že to je v pořádku, jak se bude vyvíjet ta další otázka, jestli tedy ho bude odvolávat vláda, nebo jak to přesně bude. To se asi teprve dozvíme, že tam budou nějaké pozměňovací návrhy. No, já si myslím, že to všechno taky zaznívalo z Evropské unie, ty chtěli posílit ty pravomoci, tehdy legislativní rada vlády. Za mě ještě, když já jsem ten zákon zpracovávala, tak prohlásila, že odpovídá parametrům té doby, že posiluje pozici nejvyššího státního zástupce a posiluje vlastně to, co bylo kritizováno, tak bylo odbouráno. Takže i v té době by býval prošel, já byla spíš smutná z toho, že nebyl předložen té vládě, abych si ho tam bývala obhájila a už mohl být dávno hotov. Jenomže bohužel se to vleklo, takže teď konečně teda třeba projde, já sama tomu fandím. No a proč třeba je to jedno jakoby období, kdy smí ten státní zástupce být státním zástupcem, že nemůže opakovat funkci, tak to si myslím, že je memento ze Slovenska, z doby pana Trnky, kdy byl teda generální prokurátor. A tam docházelo k tomu a pochopili to ty politici, že on potom, když mu končilo to první funkční období, tak se vysloveně jakoby podbízel těm politikům. A to není samozřejmě žádoucí. Takže je lepší, když se mu dá jedno to funkční období a současně třeba bude delší, ale nemůže se tato situace opakovat. Což je nebezpečné, aby potom jaksi nadbíhal těm politikům a nabízel své služby. Takže asi tak. No a pokud jde o paní Bradáčovou, no tak to slýcháváme opakovaně, teď se to zintenzivnilo, takové ty zákulisní informace. No, pan doktor Blažek, který je dneska ministrem, tak ji dával do funkce tehdy vrchní státní zástupkyně, je tam nějaká afinita, mnohé ji odpouští, protože třeba dodnes není žádná analýza na to, jak odbory závažné hospodářské kriminality při vrchním v Olomouci a v Praze fungují, protože vždycky ten hněv se upíral doktora Blažka na ten Olomouc, ale na tu Prahu ne. Tam se to prostě zapomínalo, ale tam se platí nejvíc náhrad škod. Teď jsem někde zaznamenala její článek, v podstatě to byla taková obhajoba, jak je to všechno složité. A no to víte, složité je dneska všechno. A i ta hospodářská kriminalita, já to chápu, ale jako nemůže to být omluva, když někoho stíháte 10 let, 7 let a pak se
platí milionové odškodné. Teď myslím, vyřizují pana Rittika, předtím vyřizovali paní Parkanovou, ale tohle jde za Prahou všechno. Já tady mám právě jeden takový příklad. Ministerstvo spravedlnosti se muselo omluvit bývalé předsedkyni energetického regulačního úřadu paní Aleně Vitáskové, cituji, za újmu, která jí vznikla nezákonným trestním stíháním, za nezákonný postup orgánů činných v trestním řízení i za těžko odčinitelné následky, ke kterým v důsledku nezákonného trestního stíhání došlo. Ta kauza také trvala v podstatě 10 let. Ministerstvo spravedlnosti zveřejnilo tuto omluvu pouze na svém webu. Z médií referovali tuším jen Parlamentní listy. Co tomu říkáte jako dvojnásobná ministryně spravedlnosti a bývalá nejvyšší státní? Také jsem se omlouvala za ministerstvo jménem úřadu. Ano. Se omlouváme. Je to absurdní situace, protože ten ministr na to vliv nemá. Ten do těch kauz vstupovat nemůže. A současně vlastně tady pak ručíte za něco, co není výsledek vaší práce. Takže je to smutné a v každém případě by si to zasloužilo udělat analýzu těchto velkých kauz. Proč k tomu dochází, jaké jsou tam výkyvy, jestli teda je Morava na tom hůř nebo Praha na tom hůř. A prostě to zanalyzovat a myslím, že i nastal čas na nějaké změny. Ono se zase třeba vypráví v té justici, že pokud by paní Bradáčová se stala nejvyšší státní zástupkyní, tak se zase bude požadovat ten speciál, který tehdy chtěli v roce 2013, který jsem jim zbourala. Už tehdy jsem to chápala jako nebezpečnou záležitost, kdy pokud by jsme tady měli speciální útvar, tak jako teď je to na Slovensku, se to řeší, který by nebyl pod dohledem nikoho, no tak to je samozřejmě poukázka na průšvih. A tehdy to tak bylo vyhodnoceno i v té sněmovně, kam ten zákon doputoval. Já jsem ho potom brala zpátky, protože jsem to považovala za velmi nebezpečnou záležitost a dneska se to také zase oprašuje, byť zatím jenom v těch kuloárech. Takže doufám, že se nedočkáme toho, že taková anomálie tady vznikne. Pojďme nyní ještě k těm státním zástupcům. Například nejvyšším státním zástupcem v době, kdy před soudy stála paní Vitásková, byl tehdy, tuším, pokud se nemýlím, pan Pavel Zeman. Ten odešel dobrovolně za vašeho působení na ministerstvu spravedlnosti a nyní se ale pokouší, řekněme, o návrat do nejvyšších pater justice, a to hned na mezinárodním poli. Ovšem podle agentur neuspěl nedávno v prosinci právě u Mezinárodního soudního tribunálu v Hágu, kde dokonce ho předběhli kandidáti z Mongolska, Rumunska, Tuniska, tuším Jižní Koreje. A je to už druhé mezinárodní výběrové řízení, ve kterém právě pan Pavel Zeman neuspěl. Předtím tuším neuspěl u Evropského soudu pro lidská práva. Jaké tedy měl jako právník kvality? Tak Pavel Zeman byl v podstatě začínající státní zástupce u krajského státního zastupitelství v Plzni. Odkud ještě za mě, když jsem dělala nejvyšší státní zástupkyni, byl vybírán do Hágu. V té době jsme neměli moc velký výběr, protože ta pozice vyžadovala jazykové vybavení a v té době bylo velmi málo státních zástupců, který by ovládali třeba dobře angličtinu a kteří by měli na takovou funkci vlastně ty parametry. A já jsem tehdy vlastně mu nastartovala kariéru, protože jsem jela vyjednávat s tehdejší krajskou státní zástupkyní. A ona mi ho nechtěla dát, protože tam byl krátce, přišel z okresu a byl zaučován, takže on mnoho praxe jakoby neměl. Tak v té době potom se podařilo teda ho jaksi získat pro tu pozici. Byl dodán do Hágu, kde teda už se věnoval jiným věcem. Tam šlo o nějaké mezinárodní kauzy, které se tam administrativně odbavovaly.
Takže tam už asi těžko to vzdělání doplnil. A jazykově to o tom nikdo nepochyboval, prostě tu angličtinu ovládal. Mezitím se vyškolili další státní zástupci, dneska už by byl mnohem větší výběr, takže dneska bychom si určitě vybírali třeba z 10 kandidátů, protože ta doba se změnila. No, co k tomu říct, tak já jsem u toho prvního výběrového řízení byla a tam skončil Pavel Zeman do Evropského soudu pro lidská práva až čtvrtý, což nás všechny docela udivilo, protože první byl doktor Simon, druhá byla doktorka Šimáčková, třetí byl doktor Langášek z Nejvyššího správního soudu a až za ním teprve byl čtvrtý Pavel Zeman. A ze čtvrté pozice už se o to nemohl ucházet, takže nakonec tam byla dána paní doktorka Šimáčková, která tam působí. No a v této pozici mi to rovněž, v tom druhém výběrovém řízení mi to rovněž překvapilo, protože za Pavlem Zemanem byl snad jenom jeden kandidát, takže on zůstal na předposledním místě. A takže je vidět, že nakonec ta odbornost asi nebyla nějak význačná u něj, protože ty ostatní kandidáti byli zřejmě lepší. No. Takže pozici nezískal, no a uvidíme, co teď bude zkoušet dál, protože on to vlastně zkoušel už, když byl nejvyšší státní zástupce. A pak teda, když neuspěl, tak podával tu rezignaci. A tak to bylo takové zvláštní, protože on tvrdil, a to nemluvil pravdu, že v té době jsem na něj tlačila, aby odešel. Pravda to nebyla, odejít chtěl sám, protože se hlásil sám na toho evropského prostě soudce pro lidská práva. No a v době, kdy podával rezignaci, tak vůbec u mě nebyla. Rezignaci dokonce podal na úřadu vlády a mě ji ukázali až 3 týdny po jejím podání. Takže ani vlastně nedodržel ten stanovený postup, že personálním orgánem jeho bylo Ministerstvo spravedlnosti. Takže co k tomu dodat, já si myslím, že odborně tehdy zvítězil při tom výběru do Hágu do Eurojustu díky svým jazykovým schopnostem v angličtině. Dneska už jsou mnohem lepší i v tom jazyku, zřejmě. Dneska už nabízejí kandidáti 3 jazyky dokonale a jsou zřejmě lepší i v těch specializacích. Takže asi tak to je a je třeba si to přiznat. Paní ministrině, vy jste proslula výrokem o justiční mafii, do které jste zařadila i někdejšího ministra Pavla Němce. Ovšem ten nyní podle zjištění novinářů stojí za distribucí o něch bájných šifrovaných telefonů, se kterými si údajně hrají děti ministra vnitra. Někdo je měl používat, někdo je neměl používat. Řekněte, rozšiřoval Pavel Němec také šifrované telefony do vlády Jiřího Rusnoka, kde vy jste byla členkou, nebo do vlády Andreje Babiše? Tak já jsem ve zvláštním postavení k Pavlu Němcovi, protože jak jistě víte, tak my jsme ten letitý spor ukončili smírem, který Pavel Němec uvítal, uzavřeli jsme dohodu, tak nějak bych o tom asi ani neměla mluvit. Tak v každém případě mě žádný šifrovaný telefon z jeho strany nabízen nebyl a nesledovala jsem ani ve vládě Jiřího Rusnoka, jestli ho nabízel někomu jinému. Takže já to spíš tak registruju pouze z těch médií, co napíší a řeknou, a jinak se o to nezajímám, protože já jsem nikdy žádný šifrovaný telefon nepoužívala a ani bych ho nechtěla, protože by mi byl k ničemu. Funguje podle vás ještě ta justiční mafie, nebo ne? Tak já si myslím, že takové ty spolky, my kluci a holky, co spolu mluvíme, fungují dodnes a v různých modifikacích. Určitě se to mění taky s proměnou té doby. No. Tak určitě jsme se všimli, jako advokáti třeba přijdete do jednací síně a tak nějak už máte předem pocit, že všechno je domluvené.
Takže vás ani nepřekvapí, když je tam nějaký překvapivý rozsudek nebo nějaké rozhodnutí toho soudu. No nicméně to jsou věci, které nemůžete dokázat, to jsou pocitové věci a je to prostě tak, ale je to všude ve světě, není to jen u nás. Poslední dotaz, když se ohlédnete zpátky za svou dlouhou kariérou, nejvyšší státní zástupkyně, vysoké političky, poradkyně prezidenta, ale také advokátky. Směřujeme k tomu, aby se čím dál tím více lidem dostala před soudem spravedlnost? A nebo je ten trend opačný, že byla doba, kdy se více lidem dostalo spravedlnosti a nyní té spravedlnosti ubývá? No já bych řekla, že se to všechno zjednodušuje dneska až moc. A my třeba v těch trestních věcech se střetáváme s tím, že se tady tvoří dohody o vině a trestu u závažných věcí. A že se ty dohody dokonce vynucují. Takže to hraničí s takovým až vydíráním těch nešťastníků. A začíná se licitovat prostě způsobem, aby si to ty soudy ulehčily a vůbec nemuseli do jednací síně. A to se mi nelíbí, protože někdy jsou to složité věci, do kterých proniknete až teprve, když ty lidi vidíte, vyslechnete a když hloubkově teprve se s tím případem seznámíte. Myslím, že to dospělo do takového absurda a to kyvadlo se vychýlilo. Takže tohle se mi nelíbí třeba a kritizuje to i řada soudců už některých. No. Já vám děkuji za rozhovor, za návštěvu ve studiu. Já děkuji za pozvání a přeju krásné Vánoce. Děkujeme.